tady u dnešního videa. Dneska jsem si řekl další historii tady na Prahu. Praha, jak můžete říkat, tak v každém jiném městě si říkají, třeba i v angličtině nebo v Americe, jak můžou říkat asi v Praze Prague. Prostě hlavní město je součástí naší zemi. Hlavní město, součást, největší město Česka a 15 největších měst Evropské unie. Leží mírně na sever od středu Čech a na řece Vltavě. Uvnitř středočeského kraje, jehož je správní centrem, ale jako samostatný kraj. Není jeho součástí, je sídlen velké části státní institucí a množství dalších organizačních firem. Sídlen zde prezident republiky. Jak můžete vidět, tak sídlen prezident, kde asi může sídlit? Na Pražském hradě, jo, samozřejmě. Parlament a vláda, ústřední státní orgány, jeden ze dvou vrchních soudů. Mimo to je Praha sídlen řady dalších úřadů. Je ústředních, tak i územních. Samosprávný celku sídlí zde též ústřední většinou politické strany, hnutí i iniciativ. Centrály téměř všech církví. Náboženství a pak další sdružení a celoevropskou působnost registrovaný včer. Jak můžete vidět, tak jsou tady i různý to oblasti, kde se můžete podívat, mají různé památky, takže se tam můžete podívat, na Pražský most můžete vlastně, na Karlův most můžete, tam je krásně a myslím si, že to je hezký. Do dnešních podob se Praha vyvíjela 11. století. Co by historická metropole byla hlavním městem českého knížectví. Sídelní městem císařů, svět říše římské. Město hrálo významnou roli v české a protestantské reformaci. Takže, jak můžete vidět. A v dějinách 20. století jako hlavní město Československo bylo. To jak během obou světových válek, tak v podobě komunistické éře. Praha je domovem řady slavných kulturních atrakcí, což můžete vidět, určitě se podíváte na ty atrakce, takže je to krásný město prostě. Akorát, že jsem se tady nedočetl, kolik to má obyvatel. Kolik to může asi mít obyvatel. Tady to asi obyvatel přibližně, tady máme obyvatel přibližně 1 295 000 000. Dalo by se říci. Takže doufám, že se vám toto video aspoň bude líbit, že mi dáte odběr nebo like, protože ta historie by měla být i všude, tak jsem si říkal, že na YouTube musí být taky ta historie. Takže jak říkám já, přečetl jsem si nějaký články, říkám, je to super vidět nějaký články, takže doufejme, že ta historie půjde dál a budeme se těšit na další historii. Zatím ahoj!